Hello my friends, jsem Minecraft 10 000 a vítám vás u tutoriálu. Tyhle tutoriály chci říct, že nebudou pravidelně. Tohle bude tutoriál, jak si vytvořit vlastní texture pack. Já to dělám, že si prostě vemu nějaký texture pack. Vemu si prostě, extrahuju si ho. Otevřu a tady terrains třeba si změním, to je tam skliklý teďka, třeba jako terén, jako bloky a takhle. Pak tady particle, to jsou jako srdíčka, bublinky, oheň, louče a takhle. Pak pack, to je, jak bude vypadat vlastně ten obrázek, když si ho budete třeba chtít spustit. Mob, všechny zvířata a takhle. Misit, no, jedno, item, jo, tady jsou itemy, ale když vlastně do quit, jo, a tady jsou itemy, všechny itemy, co jsou ve hře. Tady to nemůžu najít ve hře. Nevím proč, ale nemůžu tam najít, to je jedno. Asi tam jenom jsou přidané textury, ale ještě tam nedali. No, takže já vám ukážu, přes co to dělám. Paintly.net. Je to jednoduchý stáhnout, já ho používám, protože je zadarmo. Takhle si já hledám hlavně v YouTube. Třeba dáme Paintly. Ne. To doufám, že mi to vyhledá, ono to možná se jmenuje jinak. Jo, Paintly. Ne, no, trochu fail, tak víte co, vás to prostě tady takhle a vlezu sem a dám. Já teďka na chvilku musím, takže jsem zpět. Počkejte, já se můžeme, jestli mi to nahrává. Jo, nahrává. Takže si tohle napíšem. Tady k Paintly, no, tady dáte tohle, tu slunečnici. A tady si dáte stáhnout zdarma. Tady by vám měla vyskočit tabulka. No a dám uložit, jenže já to ukládat nebudu, protože já už to mám stažený, takže si to uložíte, nainstalujete a máte to. Takže to můžeme už vypnout, počkejte, se jenom podívat. Takhle to vypneme. Tohle si nevšímejte. Jo, tady. Pak si otevřete takhle, vlezete semka do toho, dáte si třeba takhle a dáte otevřít v programu a paintly.net. Nebo si to nějak nebo počkejte, já vám to ukážu, ale já to budu vysvětlovat podrobně, jak pro blbé dáte tohle, a když byste to i neměli, tak dáte zvolit výchozí program a když tady to nebudete mít, tak procházet a najde to tam, kde to máte nainstalované. Já si tohle takhle přiblížím. 600. No, to chce víc. 800. Tohle je ten fight full a ten je dosti podrobný. Mně se to hodně líbí. Železo, zlato, to se mi taky líbí, to bych neměnil. A třeba tam můžeme něco dodělat. Něco, aby se nám to víc líbilo. Počkejte, já musím... Třeba tady to vypadá, to ne. No, počkejte, já si to musím... Ne, to je moc, to chci oddálit. No to je asi málo. No, já nevím, co bych tak mohl změnit. No, třeba... Já vážně ani nevím, abych pravdu řekl. TNT se mi však, tady ten se mi hodně líbí totiž, tak nevím, co bych tam mohl změnit. Ale třeba tady zatáčku v té koleje. Takhle. A aby to nebylo kulatý, tak ji dám hranatou. To se mi taky dosti líbí. Dáme si tak. 10. Teď takhle mohla nechat.
teď si můžeme vzít třeba tu tady si je dobrý brát tohle, takhle si to dát a dát si tušku a máte to. Takže pak jako stačí takhle to dotáhnout. Teď takhle dotáhnu teďka, když budu stichat, že vám to jít nebude, protože se na to soustředím. No, vidíte, ne, to je bílý, to musím vykonout. Takhle. Pak si můžu, tak já jenom udělám tu kolej, podměním a ukážu vám v kreativu, že to funguje. Počkat, takhle. Třeba tady ještě takhle. No. Tady takhle dotáhneme to. Teď si stačí vzít tohle, dát si tady tuhle barvu a teď jenom takhle udělat tohle. To zase dotáhnu. No, to pak vám ukážu, že to doopravdy funguje. Ne, no i když to pak bude muset. To mazal. No, teď si takhle dáme tuhle barvu. A ještě... Čekat, já si musím spočítat takhle. Tady takhle to má být a... Já neumím moc kreslit. Kreativní lidi si s tím umí líp vyhrát. Počkej, co tady ještě. Ale já bohužel moc kreativní nejsem. Takže, no i když v něčem, jo, v něčem. No, světlý není. Když jo, to... No, takhle třeba. Jo, teď si dáte files, save as, dáte si plochu, vlastně nemusíte terrain, prostě semka, uložíte tam si to kam chcete, již existuje, ano, chci nahradit, OK, takhle, teď to můžeme zavřít, oknem se sem a otevřem to a vidíte, je to tady kuřízlý takhle, takže máme to uložený. Počkejte, ještě si změním abych poznal ten texture pack. Paintly.net. Já a v malování to nedělejte, ještě vás chci upozornit, protože by se na to mohlo vymstít, protože to malování není na 3D, jakoby to, já jsem to už zkoušel a pak by dveře musely by být jakoby za to, že by nebylo průhledný, by bylo černý, jakoby to i sklo by bylo černý, vlastně, nebylo by to průhledný. Já si tohle takhle smažu, počkejte. Takhle, dáme si... Tak, teď si dáme tohle. A... Nebo ještě test, kde ještě test? Tady. No to je moc... No, tak... Na to právě velký... No, počkejte, tam dám trošku desítku. Jo, a teďka dáme... Třeba S. Jako skeleton. S. A tady k menším napíšeme... Pětkou třeba. Takhle. P. A. C. Pack. S-pack, ne? Tak. A teďka vezmeme si kyblík. A podem to třeba zelenou. No, to je třeba taky hezký. A aby to bylo ještě hezčí, tak si tady... Ne, tady ne. Počkej, já jsem mu...
štětec. Dáme si tam dvojku. A černou. Takhle. Takhle. O, fuck. No, tak tady ještě dodáme. Dáme si takhle tu zelenou. Takhle, aby to bylo jako úplně. Takhle. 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 Tak. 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 Takhle. A ještě takhle třeba a takhle. A teďka si vem ten kyblík, já si s tím trochu i vyhrávám, já se to omlouvám. Mně se to prostě, tak to jsem nechtěl. Počkejte, Undo, tak se to může vrátit. Ne, já nechci Undo. To je nemilé. Jak bychom to mohli vyřešit? Ne, počkejte, takhle se vrátím ještě trochu. Ale jak bychom to mohli vyřešit, to nevím. Ne, to nechci. Undo. No a je to vyřešený. No, není, no. Ty vago. Já to musím teďka zjistit. Undo. Počítám zelený a tohle. Teďka to není vůbec. No, ty vago, já nevím. No, můžete si dát třeba takhle, vyhrát si s tím. Já mně se to takhle i líbí. Že tohle tady. Můžeme to vědět. No, nevím. Takhle se mi to prostě líbí, tak dáme save as. Uložit. Ano. OK. No, už můžeme zase zavřít. Vidíte, už tady máme ten obrázek. Teďka to stačí, myslím, že dát do, já to hrám asi do, počkat, mám do Winrar archiv, že dlouho trvat nebude. A nebo to uděláme jednoduše. To uděláme jednodušejc. Já si takhle zapnu Minecraft, texture packs, kopírovat, vložit, to otevřu, OK, ne, křížek takhle, tak si šoupnem sem, a akorát ten pack sem šoupnem, OK, a terrains, OK, no, to můžeme takhle uzavřít, tady k tomu můžeme smazat. Tohle takhle přejmenujeme, třeba S a spec, spec a hodíme sem. Můžeme to zavřít a takhle si zapneme Minecraft. Počkejte, takhle se kouknu si ještě, jo, natáčím. Login. Takhle si to a dáme, ne, počkejte, cancel, texture pack, vidíte, spec, done a počkáme si, no done, tak, nový svět, to je můj kreativní, kde si zkouším různé věci, počkejte, já si musím, jo, tady jsou koleje, no, vidíte, a máme to takhle zařízlý, předtím by to bylo kulatý, teď je to takhle šikmý, jako v Doku Craftu podobně, tak. No, to je asi tak všechno. Ještě vám můžu ukázat můj kreativní svět. Tak jsem tak hrál. Tady jsem zkoušel ty dřeva, tady ten výtah, jak má gonky, jak měl gonky, jenomže já už si já nevím, jak to je, tak jako postavit. Já jsem
Takže já jsem si poslal tenhle. Je ten je taky dobrý. Ten chce posadit vedry. A to jsem naplánovat, že ho posadím, ale já zkusím ten, jak má gonky. Protože nechci kopírovat vedry, ale gonky to nemá. Takže mi to přijde rozumný. Tak vidíte, a taky funguje. I když já mám trochu blbý pronastavený. Jak jsem si jen tak zase taky hrál. Tady mám prostě, že takhle vidíte, přijdu, otevřou se mi dveře, dojdu, zavřu. Tady můžu máčknout, tam nebyly šípy, jo, tam když se kouknete, tak tam nejsou šípy. A teďka, tak, a teďka se mu kouknem a jsou tam šípy. Tady jsem si dělal, tady jsem si vždycky naskládal několik řadu creepů a do nich furt střílel. Bavilo mě to, no. Já vám ještě můžu ukázat jiný moje světy, kam dolezu. Já vám ukážu i moje jiný světy, aby se neřeklo. Máme LPčko, IT, to je Minecraftáku, Summer Islands, Survival Island, to je taková survival mapka, ale já už ji nehraju. To je ještě z mých dob, kdy jsem ji hrál, to můžu odstranit. To je ta moje, to je moje adventure map, Smrdíš, to jsem si jen tak pojmenoval. Tady jsem takhle v džungli, můžu vyjít nahoru. Vidíte, ještě nemám sice žádný brnko tady, protože to na tomhle mám asi nahráno tak jenom 2 hodiny, ale mám všechno železný a mám hezký důmeček na stromě. Na tom junglovým stromě. Já doufám, že bude slyšet, já jsem nahrál ten nový díl toho, ale jak si se to teďka začal sekat. Asi to bude to džunglí. Nevím. No. Jinak tady na tom světě mám nahráno asi jenom 2 hodiny, protože nevím, jenom jsem se tak založil kvůli ty džungli a tak mám schody až nahoru. Teďka takovou prosklenou budku. Tohle, tam mám takhle jako střechu. Já můžu ukázat, co mám v truhlách, nic moc. Mám jenom zlato, několik redstoneů, nějaký ty jabka, železo, uhlí, to je tak všechno. Na tomhle jsem vážně nahrál jen tak málo, ale tohle je poslední přeživší, ten je asi ještě z 1.0, jako ne Salfy, ale to. Tady na tom jsem hrál i s modama, měl jsem i flyhack jednu dobu, takže jsem takhle si postavil až dolů k bedrocku takovouhle díru. Tady mám na sugarcane, taký konopný pole. Tady ale tady toho mám hodně, se dívejte, tady jsem měl i ninja mod, takže mám hodně černý vlny. Kamen, tady mám dřevo, bordel, jídlo, nějaký ty přírodní materiály, nástroje. A tohle je 64 diamantů a 11 diamantů. Tohle to jsou poctivě vytížený, nejsou ani s forčnem. Prostě na tomhle světě mám asi nahráno hodně. Tady mám výtah takhle, ten portovací. A tady mám enchanting table. Tady na tom mám zrovna jenom diamantový meč, sharpness 1. Mě docela naštvalo. Nabrnění pro... to ani nevím pro co je, počkejte, já si to přeložím. Language, čeština. OK. Aha, obrana. Přepnám se na tady tu angličtinu, OK. Tak tady můžete vidět tamhle mám netherbránu a tamhle, teda ty, který si to, počkejte, já si to dám ještě na normál. Tamhle můžete vidět tu tree farmu. Tady mám taky lavový toto. Tamhle je animal farma, ne tu jak má gonky, ale má, že jako má Minecraft forma náhle v menším. Tady mám nahoře, když vyjdem, tak mám automatickou sklízející se farmu vodní, ale jaksi není ještě hotová, neměl jsem náladu to opravovat. Tady mám takhle mezi horama to propojený, takým hezkým takým hezkým mostem. A tady si plánuju udělat jednu trapku prostě, takovou tu, že tady se budu rodit a jenom rozmáznou se dolů. Tak to byl vlastně tenhle svět. A druhý, který jsem, tak kámošovo svět, tady na to mám velkou mapu postavenou, jenomže to je na hodně starém světě.
A je to na té rovný, jak se ještě musel stahovat a prostě se mi tam zrušil ten kreativ, takže to vám teďka ukázat nebudu. Budu vám to ukazovat, ale tady kam solo world, na ten jsem hodně hrdý. I prokletí členovců, myslím. Jo, tohle je prokletí členovců 3. Myslím, já vám to ještě můžu, aby se mi věřili, tak já vám to přeložím. Čeština, OK. Takhle to prokletí členovců 3. Takže pavouky to dává na 2 hity, což je docela účinný. Nevím, se to zdá, jen tak docela ani ne. Tady jsou sice ty automatický na ty levely, jenomže mi se to, já jsem prostě, když jsem to věděl, tak jsem udělal si tohle. Takže mám tady na velký levely a tamhle mám na malý levely. Tady to je normálně poctivě vytěžený. To je takový to, taký ten typ dolů, prostě já mám osvědčený. Automaticky sklízející se farma na kaktus. Vidíte, takhle vždycky přijdu, seberu. Nezdá se mi to moc efektivní, ale něco neděláte. Tady je moje vila, vám taky můžu ukázat. Tady mám důl, můj první. A počkejte, koukneme se, jestli tam není, plně vyrostlý. Vidíte, máčknu, takhle to máme i v LPčku postavený. Tuhle farmu. Vidíte, a funguje to bezchybně. Počkejte, já se kouknu, jestli tam je obilí v téhle farmě. Tady, a to je i plně vyrostlý, což je dobré, protože tady, to je jako má gonky. Jo, sbírejte, sběrač míst. Máčknu, počkám, jak se začalo logot, počkejte, já se zase nastavit na short. A takhle to vidíte, všechno splaví se, to sebral i přes dveře, což je divný, ale to je jedno. A takhle prostě mi to sem doteče. Počkáme si chviličku, koupím zavřít, pak budu. Tak, a jenom přijdu, seberu, já to asi s ním pak někdy, tak já to nechci zdržovat na kameře. Si vždycky zavřu před ksichtem. Tady, jak je stojí ta na dýně, automatická farma. Byla Lola, jezírko. Teď byla mobtrapka, jenom jsem pak předělal na X farmu. Je tenhle svět je na 1.8 byl vytvořený a vidím, že mám to jíbenko. Ale tady kam výtah vodní, tamhle je na sugarcane automatická farma, jenomže tady jaksi jsem i cheatoval, takže a to celý zírko jsem když tak přenesl semka, abych měl zásobu lávu. Tady je to kolejová dráha, jenomže je nedostavěná, to vám se tady to vám pak ukážu. Tady se zavřete a semka klikáte boumil a prostě všechno se vysazuje. Nether brána. Tady je kabel generátor. Já můžu ukázat, tam mám další takový. Tady vidíte, můžu sprintuj. Tady vidíte, ještě nemám tolik surovin na to. Protože já to chci dotáhnout až sem, sice to je kousíček, ale bude to i dál. Ale tady je taková zase toto. Ta blbost, prostě ten důl. Tohle mám asi nejosvědčenější, ale to se bude kopat. Takže v LPčku to ode mě nečekejte, to budeme promovat radši ty jeskyně. To jsem jezírko trochu předělal. Tady mám tohle takovej, no prostě studánku. Tady kravičky, status, velmi chutné, jsem dělal blbosti. Prasátka, status velmi šavnaté. Ovečky, status velmi huňaté, prostě mě už nenapadlo tam psát. Status velmi otevřené, to byly to jsou slepice. Jo, fungují bezvadně, v to i 1.2.4, no i 1.2.3 fungovaly bezvadně, ty dveře. No ale, jo, teďka trčí už moc. Tady dopadaly, tady něco pak postavím, třeba sklad. No i když sklad mám postavený v domu, dům ukážeme jako poslední. Jo, není to sice, jo, je to celý. Ale akorát, že je blbý, že to tady takhle zůstává, takže vždycky musím ještě takhle přijít a sebrat to tady. Už je nevýhoda, ale zase já
já to asi vyřeším pak někdy jindy. Tady X-Farma na tyto moby Skeleton a Spider. Pro výtah nahoru použij Space, takže ho použijem. Protože já jsem tady cheatoval, tak jsem si načítoval spawnery a prostě tam jsem je nechal. Bylo mi je líto ničit, takže jsem postavil X-Farmu. No, sice mě možná na to někdo seřve, ale jako prostě mi to přijde no, taký, prostě nemohl jsem, take nemůžu, jsem mu prostě nemohl na tyhle mapy sehnat spawnery, tak jsem si je takhle dal do dropky. Takže možná slyšíte, tady prostě mám hodně spawnerů, prostě skeletů, tady hodně kamenných mečů, protože jsem je, si musíte zabít mečku, nemám žádný zabíjecí mechanismus, prostě takové. No takhle moment. Já si teďka dám písvu. Takhle písvu. Aby se mi tady nespawnovali, protože ono to pak hodně seká se. To můžu zavřít. Tady prostě jsou železní dveře, takhle vidíte, tam je spawner. A tady spawner, tady spidery, tady skeletony. No. Někdo mi řekne, že jsem rasista. Jsem, ty pro ty méně chápavé, vám to, tím to vysvětlím. Můj nick v Minecraftu je skeleton.cz a v ostatních hrách taky. Teda skeleton.cz, ne skeleton.cz, byl můj starý nick. Teď to bylo ještě na var, když jsem, přiznám se, byl jsem Vares. Teď už Vares nejsem, protože nebyly prostředky, jak to koupit, jinak já jsem nechtěl být Vares, mě se to hnusilo. Akorát, že prostě nebyla příležitost, prostě nebylo jak, tak teďka už mám originál verzi. No, zavři se, budu vám ukázat svoji kuchyň, to je spíš jídelnu. Tady prostě tady je špičkovou, nevím, prostě lednicí, tady je jídlo, tady je mrazák, no, tady jsou jako to, tady ještě hodlám všude dodat ty dorty. No, teď můžeme jít takhle dolů. Možná si říkáte, kde mám postel, to vám taky ukážu. Možná už to někteří vidí, takhle když se na to kouknu. Ale tady kam těch, jo, ne, vzácné věci, nástroje, bordel je tady, kameny jsou tady, počkej, dřevo je tady, je přepálený kamen, ale co to je, no. Tady jsou normální věci jako přírodniny, tady kamenné věci a tady jsou mob dropy. Prázdním. No, teď vidíte, mám i ty semínka. No, to je... No a to je asi tak všechno z tohohle světa. Můžeme se kouknout, jestli mám ještě nějaký. Ale asi už budeme končit. A můžu vám ukázat tu efektiv, to je vážně efektivní. Ježíš, tohle je to kámošovo. No a já jsem plný. No, i když tak tohle je kámošovo. Taková moc taky stavěl. Byl tady to se takhle stavěl, jenom takový ostrůvek. Tady je kanón do vzduchu, který vás vystřelí. A to jsem, jo, tady je část té motrapky, počkejte, já se zapnu na normál. To je vážně epická, mně se hodně líbí. Já jsem tady stavil obsidian, bedrock kvůli tomu, že jsem tady kvůli creepům, někdy, no enderman, proč se nezabít. Vidíte, tamhle prostě je toho halda v tom vevnitř. Tady je to takhle láva udělaná, že to jako nějaký motory. Tak hra. A vidíte tady jenom takhle, co to přijdu, tady jsem si dával bottle nějaký, tak když jsem měl ještě krát, ale to vážně účinný, no takhle přiběhnete a takhle přiběhnete prostě a vidíte, už jsem plný, ani nic pozběrat nemůžu. A když tak, vlastně, když takhle vylezu nahoru, tak
tady určitě někdo pozná, co to je. A je to značka Windowsu, ne přece. Vlevo dole je modrá, vpravo dole žlutá, vpravo nahoře je zelená a vlevo nahoře je červená, ne přece. Jo, i když tak se nedivte, že se mi ta zlatá lopata nebude ničit, protože to byla gibla přes tu money items. Což znamená, že to nejde to. Tady vám to mám radši ukazovat nebudu, protože to bych se pak nedostal ven. I když dostal. Jo, tady jsem se chtěl dostat ven, tak jsem zase nesl vodu. Ale jinak, to jsem si takhle taky stavil. Tady, počkejte. Jo, jsem na peaceful. Nebo si tam vylezu takhle. Takhle. To je nedostavěný ještě. Tady to mělo být zavřený. Musíš hodit cennost. Třeba semka jste hodili, já nevím, třeba diamant. A já jsem to ještě nedostavil a tady. Ne, tady. Ne. Jsem pako. No a tady jste měli prostě takhle na té železo. Tak jsem si trochu vzal. Já to si teďka si opravím kreativ. No, tady tudy jste pak sebe jako mohli dostat nahoru. A tady zde leží císařka, který se budou. No, tak udělal. Zde hoď dia klíč. No, diamant, teď ho nebudu hodit, dělám hlínu. Které i budu budovat. A prostě teď se nám otevře hrobka. Vidíte, otevřela se nám hrobka. Enchanting table dia. A tady je gunpowder. Že tam se mohl dát, počkejte. Jo, mám schýmku velkosti, tak počkejte, já si mám nějaký gunpowder. A počkejte, takhle. Ne. Tak. Počkejte, tady to takhle dám. Takhle. No a se můžeme házet. Jako tělo, ne. Ubalený s chýným masem. No a je to vyřešený. On nám pak se ten despavne, ten přístroj, ta hlína a zase se zasune. Jednoduchý celý z bedroku, aby se tady nikdo nemohl prokopat. Aby to nemohl nikdo vykrát, třeba vykradači hrobu. Zase nahoru. No, já nevím, co bych tak mohl ještě ukázat. Tady kabel generátor, jo. No, tady jsou jednoduchý tajné dveře. Můžu ukázat. Máčneme na čudlík. Jo, fungují ještě. No, odsune se nám zeď, máčnu na čudlík. Odsune se nám zeď. Nevím, já jsem to chtěl natáčet, ale mě se to pak vždycky neuložilo. Bych se přiznal. Nejít jsem také si tak hrál. A prostě tady už když se vykoupete, tak už prostě nevyplavete, protože až do země. Počkejte, já bych měl mít, jo, mám tady. Obnovit a... stihl jsem to. Aua, trochu. A to vypnu, teďka dost. Nesměl jsem jdu. Teď by to mělo. Jo. Jenom už jen tohle. Počkejte. Tak, takže já s váma loučím. Tamhle mám ještě automatickou farmu na houby, která je rozbitá. No, já se s váma asi už budu loučit pomaličku. Ne pomaličku, ale určitě. Takže já vylezu k nám Everest. A čau.